Ahoj kamarádi, přátelé, fanoušci, já vás všechny hrozně zdravím a hrozně se mi po vás stejská, protože ta možnost komunikovat s váma přes Instagram, tak mi byla odejmuta, nevím, co se tam stalo, prostě už čekám 2 měsíce na to, že snad mi to obnovějí, Helena Oficiál, Vondráčková, no, tak nedá se nic dělat, musím být trpělivá, vy taky, ale zaplať pánbu, máme možnost přes Facebook, abych vám aspoň řekla nějaké novinky. Jeme smutno po koncertech, po zpívání, po muzikálech, ale já si myslím, že snad se to všechno v dobrý obrátí a zase budeme moc normálně fungovat. Ale já jsem nezahálela, takže natočila jsem nový album s producentem Kájou Maříkem. Jmenuje se Tvrdohlavá. Já moc tvrdohlavá nejsem, ale prostě to tak je. A tak až půjdete na nějakou procházku, já se dneska chystám, že půjdeme do Brdských lesů, tak si třeba vemte sluchátka a pusťte si Tvrdohlavou Vondráčkovou. Je tam spousta krásných písniček a třeba vám přinesou trochu dobrý nálady. Tak ahoj a zase někdy příště.